Tak my jsme se dneska na dnešní zápas hodně těšili, protože to byl zápas se soupeřem o horní příčky, kde chceme hrát. My chceme hrát nahoře, takže pro nás to byla výzva. Přišli jsme do zápasu s nějakou taktikou, s Huštiným prostředkem, kde jsme hráli na pět záložníků. Do 22. minuty se nám hra dařila, do té doby jsme byli lepším týmem. Potom jsme přestali plnit tyhle pokyny a domácí se ujali vedení a byli konec poločasu lepší, což jsme si museli o poločase vysvětlit v kabině a myslím si, že druhou půli už to byla jiná Viktorka, jiný tým, samozřejmě pomohli tomu taky dneska střídající hráči, kteří tu hru oživili a ukázali jsme, že máme sílu, že je tam týmovost a zápas jsme otočili, dali jsme krásný 3 góly a myslím si, že závěr utkání už jsme měli pod kontrolou. Zápas ze špičky, myslím si, že to bylo bojovný. Nás mrzí, že jsme prohráli, protože si myslím, že ten to nebyl zápas na prohrání. První půli ze začátku možná Viktorka byla trošku lepší, ale od nějaký, já nevím, 15 minut jsme převzali iniciativu, měli jsme tam jako dobrý akce, nedali jsme góly sám na golmana, hned na to teda jsme dali na 1-0 a Viktorka pohrozila ke konci akorát dvouma rohama, jo, který se točili vyloženě jenom do brány, jináč jako první půli Viktorka nic neměla. Ten zápas se lámal, když začali hrát asi na dva útočníky, když nastoupil Almeida, který si myslím, že tomu tam dal víc. Jo, podržel balón, rozehrál balón, vyhrál hlavu. Škoda ten z toho zápasu, no, prohranýho. Myslím si, že asi to mělo být na remízu. Potom v deseti, když už jsme hráli, tak jsme zase opět trošku zatlačili, ale bez nějakého golového efektu. Většinou, když mi to takhle jde na vápno, tak to končí tamhle někde za pletivem, no, nebo včera, když jsem to zkoušel na tréninku, tak ten balon jsme nenašli už, takže ne, ale tak naběh jsem tam po křídle, propadlo to tam, Matěj Soucha mi to ani dávat nechtěl, podle mě, tam se to náhodou odrazilo a byl jsem tam, tak jsem to zkoušel k tyči na tu přední tyč umístit a že to šlo zrovna takhle do vinglu, tak řekl bych spíš náhoda asi, ale trenér říkal před zápasem, že golman je dobrý po zemi, tak jsem to zkoušel nahoru dávat. No, tam byl přímák ze strany a tam už jsem byl jako pozdě v náběhu a trefilo mě to vlastně do ramene a zapadlo to do brány, že to takový šťastný gól, ale i ten se počítá. Prostě dostali jsme 3 góly v druhé půli a dali jsme jenom jeden a soupeř díky tomu vyhrál. My jsme chtěli samozřejmě dneska odčinit tu čavku z minulého týdne, což byla tragédie, že jo, to všichni víme, ale bohužel se nám to nepovedlo a musíme se soustředit na příští zápas. Musíme udělat 3 body doma, máme Libu, už bude to těžký zápas a musíme se na to soustředit teďkon už.